Každý pstruh je jedinečný. Jeden má hřbet zelenohnědý, jiný zase žlutočerný, ale jedno mají společné. Mohou žít jedině v dokonale čisté vodě. V poslední době jim také přibývají rybožraví predátoři, hlavně kormoráni. Bez lidské pomoci by tak tyto krásné ryby v našich řekách nepřežily. Proto jsme je s pomocí dětí začali vysazovat v projektu Cesta pstruha, který podporuje nadační fond Veolia. Začali jsme na řece Střele, u jezu v městečku Plasy, ale vypouštíme je i na Labi u Vrchlabí a Špindlerova mlýna. Důležité je, aby měli proudící i stojatou vodu a hlavně hodně balvanů, které rybám zajistí přirozený úkryt. Za 5 let jsme vypustili více než 12 tun ryb. Letos jsme vypouštěli již po 6. Pomáháme pstruhům a pstruzi zase pomáhají nám. Je to prastarý koloběh života. Tím, že žijí ve vodě, která se upravuje na pitnou, nám ukazují, že je čistá. A my se musíme snažit, abychom té čisté vody zachovali dost i pro naše potomky. V přírodě je totiž všechno vzájemně propojené. Pro další generace lidí i ryb. Tak. Co jsi říkal já? Tak pojedeme asi jenom.